Tak, kapitola 2. To je dobrý nápad, já bych to mohl rozdělovat podle kapitol. Jo, to je ta, jasně, jak se to loudlo, tak se to loudlo rovnou s novou zbraní, teď to bylo trošku takový menší mindfuck. Co to tady na tom je, dobře, dobře. Jo, to jede, jo, takhle, to jede po troli, já jsem si říkal, jak se to řídí. A tady bych mohl vystoupit, ne, nebo něco se bude, nevadí. Tak. Tak. Docela pěkný přivítání, pánové, díky. Tak jo. Ale i tak mi to přijde nějaký jednoduchý. Je to jenom nad člověk pořád, dobře. To doufám. No, ono to ještě přijde. Jsem si jistý, že během pár dalších hodin tady budu brečet a stěžovat se, jak je to úplně nefér, úplně na pič. Jo, takhle, to je jenom zastávka. To totiž ale vypadá, jako kdyby se tím letím jelo zpátky. Nevadí, trošku se tu porozhlídnem. Třeba tady budou nějaký pěkný zbraně. A navíc, tady mám objektiv. Jo, takhle, otevří bránu, aha. Tohle zahodím, to stejně nepotřebuju, blbě se s tím chodí a nemá to skoro žádný náboje. Ono teda ty náboje jdou nejspíš doplnit, když to zpátky nasadím do té lodi, ale kdo se tam má kurva vracet? Ach jo. Jo, takhle, no, to je dobrá pevnost, ale... A tady, tady. Tak, a teďko. Teďko tohle, což taky nedává smysl. Já jsem otevřel dveře tady a ta loď, která je vpravo, kam vede ten objektiv, přece jede někam úplně na druhou stranu. Ty vole, to je taky, to je toho, to je rada, ty vole. Všechno se tady hází pluskem. Plusko znamená levý tlačítko, ne v té hře, co jsem za něj pochopil. Já nevím, proč to hlásí takovýhle saračky. Tak, plno parů před. Jo, takhle.
Velitelé. To se jako nikdo nevšiml tý skurvený lodi, jo? Zajímavý. Tak jo, tentokrát to uděláme pořádně. Žádnej zasraný poplach. Bombenschuss. A co to je? Vysoce přesná puška velký ráže, ideální pro boj na krátkou až střední vzdálenost. Pomalý nabíjení je vyváženo extrémně vysokou palebnou silou. A potom jsem sebral tuto, to jsem ještě nevyzkoušel. Jednoraná pistole používající vysoce výbušnou munici, vhodná k likvidaci velkých objektů nebo skupiny přátel. Tak jo. Klíč? Mám klíč. Vůbec, držubu. Tady je dobrý vlastně jedna, tady je dobrá jedna věc, jsem si vzpomněl. Ale pičo ty, držubu. A to je to, že když nepřítele, který začne něco křičet, nikdo nestihne zaslechnout, tak se to nespustí ten poplach. Já nevím, co přesně spustil tu ten poplach, ale je to pěkně na piču. Hele, tady je pan velitel, ten pěkně chcípne. Tak. Jo, a ten klíč bude hádem tady někde. A jo. Ale jestli to tady zase necháš, ten samopal, tak budu fakt nasraný. Bo kulomet spíš v tomhle případě. Máš štěstí. No tak jo. A. Na tom něco bude. Já si ho rád poslechnu. Tak bude ten příběh, nebo nebude? Křupan jední zasraní, já vám to tady vyřeším, úplně v pohodě, jo? Já mám svůj kulomet, kurva. This air reminds me of the bog by the Johnson's farm back home. Smell of dead plants and wet wood. Jo, to, ten vzduch tady musí být pěkně na piču, to je pravda. A ještě tam nelez tam, bláskovči, počkej, tady něco blikalo, jo, to je jenom tohle. To vypadalo trošku jako papír. Ty vole. Jestli jsem přišel o veškerý vybavení, tak budu fakt těžce nasranej teďko. Nemůžeš tam vylézt, kurva. Americký mariňák, který neumí vylézt z vody, to bude těžký život. Hele, já má dokonce i kulomet. Prdele, počkat, za to tady zahodíme na chvilku. Já se pokouším vymyslet způsob, jak se dostat k těm cihlám. Jo takhle, tady.
Já to seru, kdo potřebuje cihly, když má kulomet, který tady musím nechat. Hele, občas se tady děje divná věc. A to je to, že když já se otočím, tak se to jakoby donačte. Aktivace této funkce způsobuje, že nově nahrané textury budou plynule nahrazovat staré. Asi jo? To je dovolno, to bude asi tím enginem. Ten engine je celkově na piču. Omezený na 60 fps. Jo, to je skrytý dokonce, hele. Tak co tady najdem? Takhle se sem chodí. Já vůbec netuším, co dělat. Očividně. No tak jo, tak to zkusíme trošku jinak. Ne, že by tady, jo takhle nahoru, jasný. Nesebral jsem nahoru i brokovnici nějakou. Ne, to bylo předtím. To bylo předtím, ještě než mi to všechno sebrali. Jo, důležitý je nestrácet hlavu. Kurva. Vzkaz od Helgy. Je třeba přeložit nápis vyrytý na sarkofágu. Edit Regine Cineris Hits Sarcofax Habet. To byste po mně asi chtěli trošku moc. Čekaj, vyzkoušíme tady tuhle tu věc. To vypadá, že tohle je use case úplně ideální. Akorát se člověk musí trefit, no. Já tady nechci skákat po tomhle. To je tak na piču. V téhletý hře se tak na piču skáče. Že tohle mě zrovna dvakrát neláká. Kurva. To nebude správná cesta tohle. To je ono. Nejspíš. Ty vole, já jsem fakt levej. Tady ta zbraň trošku připomíná metro. Tak. Ale, jo, to mě nenapadlo za všechny ty roky, co hrajou videohry, že bych se mohl rozběhnout a skočit. Teď bych to posral, tak bych se asi posral, tyhle. Bych vypadal jak piča. No tak jo. A teďko se mi ozývá hlásek v hlavě, který říká,
A chceš jako říct, že normálně nevypadáš jako píča, když vždycky posereš každý pokus o stealth a podobně. A já na to radši svýmu podvědomí neodpovídám. Protože odpověď je až příliš děsivá. Ale hovno, to mě nemůžete nechat. Aspoň se o ten stealth pokusit. Naštěstí tady není. Já bych vlastně ani nedělal stealth, tady není velitel. Takže není důvod. Blbá trubka, co? To víš. Když jsem ji vytrhnul ze zdi, tak jsem si díky ní pěkně narazil prděl. Já to znám. Jak to, že tady je velitel, který... já jsem si toho jenom nevšiml, že je tady. Tak to jsem pěkný debil. Ono totiž, já mám... Ale nic není divný, držu bohu a všimej si svých věcí. Ono totiž, myslím, že to byl New Colossus, kde to bylo veprostřed. A bylo to trošku přehlednější. Tak, kde je ten skurvenec? Píču, ty vole. Ono se to nepočítá, když má. Ty nebudeš nikam žalovat. Pojď sem zpátky, ty práskači komunistický. Tady někde je ten zmrt, ne? Už to přebí, ty vole, tady nemáme čas do Vánoc. Tady. Co to tady kurva je? Takhle natažená pavu... Čina? Jo, tady je to trošku bluště, takový matoucí. Ale strašně se mi líbí to prostředí. Článek. Muzeum normandské obrany bude otevřeno již příští týden. Paříž, 15. března 1946. Dva roky po neúspěšný spojenecký invazi do Normandie v červnu 1944 je Wehrmacht ve spolupráci s Národní frontou připraven slavnostně otevřít Muzeum normandské obrany. Muzeum, které se rozprostírá na třech plážích, je napojeno na metro a může se pochlubit exkurzemi bunkrů, tábory vojáků a plážemi samotnými. Při pokusu o invazi do Normandie padlo 156 000 spojeneckých životů, na vojáků, zatímco při obraně položilo svůj život jen 89 německých hrdinů. Neúspěšná invaze byla následně spojeneckými agresory pojmenována takzvaně Dnem D, přičemž ono písmeno D má označovat anglické slovo death a je mnohými vnímáno jako poslední hřebíček do rakve již tak rozpolcené angloamerické aliance. Na dotaz týkající se rychlosti s jakou bylo muzeum vybudováno, ředitel muzea podotýká. Je v tom jistá poetická spravedlnost. Muzeum bylo postaveno nepřáteli zajetými během invaze. Přišli sem, aby zničili naši vlast, ale skončili tak, že staví pomník svojí vlastní porážce.
Takže jo, takhle. Jo, Dende, samozřejmě velmi důležitý moment v historii a obecně ve druhé světové válce. Ale tohle je poprvé, co se dozvídám, proč se mu říká Dende. Ale nevím, jestli je to pravda, třeba je to jenom nějaký Wolfenstein lore. Ale to by nebylo špatný jako zjistit možná, jo? Ale trošku chvilka lehce je z toho dějepisu. Tak, no mně by stačila nějaká zkrácená verze. Aha, tak, hele, to je pěkná pičovina. To si to tady kurva vymýšlí ve Wolfensteinu. To znamená den, ne dev. Sakra, ještě jsem si to uvěřil, abych nevypadal někde jako čurák, když bych chtěl vypadat chytře a mlel bych tam takovýhle sračky. Co? Jo, sniper, tak to teda ne, to si vysvětlíme hned. Co to je? Dávky, no tak s tím jděte do prdele, to vůbec. To bych to ani nemusel hrát. Ty poznáš můj bombenša... Prostě, nevím, tohle. Tak. Bombenšus, ok. Jo, a tudy to samozřejmě nepůjde, co? Ty vole, kež by takových her bylo víc. Fakt jako dobrých, fakt dobrých stříleček. Možná jich je plno, jo, jenom... Já jsem se teďko moc nedíval, co? Nebo vůbec, co vycházelo. Proč bych se taky vůbec kurva díval, co vychází? Když polovina toho je nějaká exkluzivní sračka. Pak si toho ani nevšimnu, že to vyšlo. Byla nějaká hra, o které jsem vůbec nevěděl, že existuje, protože... Mě absolutně vůbec nezajímá, co se děje na nějakém Epic Store. Epic lidi jako jsem já, jako zákazníky nechce. A dělá si z nás prdel na Twitteru, přirovnává náš systém ke Kanadě a podobně, tak si to může strčit do prdele. Určitě vyšel Doom Eternal, no Doom, ty vole, že bych si zahrál Doom? Ale to jsem tady nechal předtím, toto tady furt je. Tak, to je hustý. Člověk by řekl stará hra, ta neudrží paměť asi jako... Ty vole, to nebudu... dokončovat. To bylo hodně ofenzivní poznámka. A, dobře. A přesto to tady je. Doom a Doom Eternal, no. A co ještě? Co ještě bych si mohl zahrát za takovou pořádnou střílečku? Blbý je, že ten Wolfenstein se fakt nedá jen tak nahradit. Doom je samozřejmě strašně dobrá hra. Ale mně třeba úplně nesedí ten styl, jakým se hraje. Bejt furt blízko nepřátel a tím se healovat a podobně. Mně spíš vyhovuje tohle právě. Kurva, kudy se tam do piči chodí? Já se potřebuji dostat nahoru, že jo? Ty krávo. Co je to tady za bordel? Kdo to tady navrhoval? Jo, ale tohle mě tady trošku sere na tom engineu. Teď to nedělá, jak na schvál. Ale občas, když se otočím, tak ono se to... Teď to udělalo. Se to zavostří. Ale mám pocit, že tohle je fakt vlastnost toho engineu. To bohužel je i v New Order. Ale kurva, já to potřebuji fakt otevřít. O, ano, ty vole, ty seš... Fakt.
Fakt dobrej, to by mě nenapadlo, že se to od někud otvírá, já dokonce vím přesně odkud, protože tohle se otvírá tam. Tak to druhý se bude otevírat přesně tady, ale jak se tam mám kurva dostat bez jetpacku, to by mě zajímalo, víš, Vlaskoviči? To je pěkně v prděli. Ty vole, kdyby se tady ty zasraný dveře otevřely, tak je to vyřešený. Nahoře je to furt zavřený. Tak je to kurva možný? Hele, mapa, mapa. Ano, děkuju. To mi moc nepomohlo. Jasně, jako... Ano, ty dveře potřebuji otevřít. Nejspíš. Počkat tady, ne, tudy jsem přišel. No to je píčovina, přece se nebudu dívat na net. Je to možný, já na to asi fakt nepřijdu. Old Blood, já si to občas pletu s Young Blood. Gate in chapter 2. Tak. Půl dole brno, to jsem udělal. Takže, to mě vůbec nezajímá, mě zajímá ta skurvená brána. Gate. Klíč. Já to tady nebudu hledat, kurva, v nějakým zasraném návodu. Já si to tady pořádně projdu. Tak podle všeho bych měl proplavat tady tím tunelem, tak proto jsem to předtím otevřel. To už dává smysl. Nebo teda je tam napsaný tunel. Ale tak který jiný by to mohl být, jo? Tohle to dává smysl. Tak. Trubka time. A další trubka time. Já to nesnáším, to lezení. Pořád mi to nějak... Plamenomet se posral? Tu píči. Co to kurva je? To se jako přežil 3 rány do hlavy a ještě... Ještě 3 granáty, děláš si prděl? Tak to je ono, to je ono, to je ono. Tohle je ta pořádná sranda. Ještě by to chtělo jednu. Ne, sedmičkou? Osmičkou, devítkou? Šestka, dobrý. Tohle dělá bordel, jako svině. Na to se nedá zapomenout. Samozřejmě to chce 2 a dostatek nábojů ideálně. Počkat.
Já tě slyším, jak tu běháš, tak se pojď ukázat. Vůbec se nestyď. Tak, přebijeme si všechny sračky. Už to začíná být nějak moc, tyjo, na přibíjení. A kurva, aby si člověk tady vytiskl tabulku. To je ono. Která zbraň se bindává kterým tlačítkem. Akorát se to přebíjí tak půl roku, no to. Bohužel. Tak, a jdeme. Jdeme dovnitř. Takovej ten Harry, jdu do baráku moment. Tak to jste se asi posrali, ty vole. Proč jsem tam vyházal nády jak píčus? Předtím. Krávo. Tak jo, tak pojďte blíž. Já se o vás postarám. Kurva, tak se oni postarají o mě. Já jsem si myslel, že jsem byl za zdí, očividně ne. Nebo bych to mohl pokropit ze zhora, ale to by nebyla ta správná prdel. Tak, tady do mě někdo předtím vystřelil, to bylo odsaď. Já jsem si říkal, jestli tady náhodou nemají snipera. Ty krávo, ono už to začíná, ale... Už začíná ta správná prdel. Ale piču granát, ty. Kurva, ne, tak to ne. Tu seš tu sám, kde máš kamarády, já jsem si tady vyběhnul s takovým arzenálem na jednoho kokota, tamhle ještě někdo je, ne? Tak. A už by mohl být klid, není klid. Kurva, zase nebejč do píči. Tak a dost. To už říkám asi po čtvrtý. Kurva, fakt potřebuji nějaký healy, ale nenechal jsem tady něco? Ještě někdo tu má nějaký skurvený problém? Ne? Ne, já tomu nevěřím, tady ještě bude někdo zalezlej dole určitě.
Tak. A je to. Doufám. Měl jsem si vzít tady ten kulomet z té lodi nahoru sebu. Ono někde ukrad? Ne, je tam. Tak jo. To je něco, tyjo. Hra omezená na 60 fps. Animačky tady vyrenderovaný asi na 15 nebo 20. A když se s tím někdo nesral. Hlavně, že to i s těmahle animačkama na pár snímcích má neuvěřitelných 40 nebo 50 giga. No neuvěřitelných, jako možná tak v té době.